a opět jsme zvítězili. Teď je naše. A vypadá, že náš hříšník dlouho se z toho pekla nedostane ven. Děti napravení, hříšník v pekle. Teď, když andělkové nad peklem zvítězili, budou na vás děti milí. Básničku jim pěknou přednesete, dáreček do nás od nás určitě dostanete. Jen někteří však můžou jít k nám, až já Mikuláš svolený dám. Básničku či písničku znát budete, Čertí. Kolečku s andělky se rázem ocitnete. Já se zeptám, jak se jmenuješ? Pěkně do mikrofonu. A řekneš ti nějakou říkánku nebo básničku? Určitě říkám, kudy básnič. Jsi na krakočku, sněží, sněží potichu, kočky chodte v kožichu, noste kočích kočičí, chodný vítr nechyčí. Krásná, děkuji. Tak, teď se zeptáme dál, taky mě řekneš jméno. Honzík. A tu říkám, nějakou znáš, jo? Do to klepe, bílý pán. Mikuláš nás přišel k nám, anděl s čertem přišel s ním, zjistit, jestli nezlobím. No ta byla krásná. Čerti, vy malí čertíci, pojďte zažehnout pekelnou svíci. Spoustu uhlí letos máme a některým zlobivcům je možná rozdáme. I na krok tu vyvětlení prosím o trochu pozornosti, aby bylo slyšet dosti. Teď bych prosil všechny děti, aby opakovali po mně zřetelně a hlasitě, aby bylo všechno slyšet v nebi i v pekle. Poslouchejte pozorně! Mikuláši náš, my slibujem ti zas, že budem hodní svědomití své rodiče rádi míti ve školce si budem hrát učitelky poslouchat. Úkoly si řádně splníme. I my, co do školy chodíme. Pořádně, jak to slyším já, pekle! Že slova svoje splníme.
to ti tady Mikuláši slíbíme. Doufám, že si děti tyto slova budete dlouho pamatovat, protože čerti si jejich dodržování jistě pohlídají. To si píšte! A teď pro vás všechny děti, a to je vás tu jako smetí, malé překvapení máme. A do toho se teď všichni zaposloucháme. Maria, Maria, pana světem chodila, chodila sama jenom s Josefem. Ten byl mírně kusper, oba bloumali, po krajině judské jen tak bloumali. Noc hledali, kdyby ho složili, dítě čekané porodili a šekenli. S tím nic nechtěl mít, všichni jim říkali, sněste si, co jste si smí. Maria, Maria, pana na to povídá, že si poradí sama našla malou stáň. Trochu to tam má to, ale větro vody, všechno to splátlo a tak ležela a trochu prečela. A Josefa mula tvářil se jak mula a potom v půlnoci s boží pomocí a díky odvaze přivedla na svět kruhého obrázek. Maria, Maria, pana, která byla na všechno zcela sama ta Maria. Maria, pana, která byla na všechno zcela sama, zatím na nebi zabrýkla kometa. Marie povídá, Josef, chystej se do světa, tady není pro nás bydlení, kamy nás nemilujou, syna nám zamordujou. A tak šli všichni tři, co bylo dál, to vy se víte, co nevíte, domyslíte. Maria, Maria, pana, která byla na všechno zcela sama ta Maria. Maria, pana, která byla na všechno zcela sama. Byla krásná. Protože nám nastává nejkrásnější adventní čas, ať v něm provází jen pohoda a radost vás. A než zazní první sváteční zvon, ať rozzáří se vánoční strom. Splnit úkol, co vám dám. Ukázně stoupnete si do řad, jak říkám. Před každou řadou bude andílek stát a čerti mu budou pomáhat. Razítko čertíka každý z vás obdrží. Spojte pošlete si pro malý dárek, že poběží. Tlačit se ale nesmíte. Slyšíte? Jinak v pekle s malými čerty skončíte. Ano. Dárečků bude dost, nemusíte se tlačit. Pomáme. A dejte pozor na malé děti. Jinak peklo začne kouřit. A my je zase naplníme.
Nemusíte se tlačit, máme tři výdělní místa. Máme dostatek času na to, aby jsme všechny dávky rozdali dětem. Nemusíte se tlačit, poslouchejte Mikuláše, poslouchejte Andělky i čerty. Nebo opravdu skončíte v pokleka s těmi malými čertilky. A jen připomínám, kdo bude mít dárek. Na všechny děti se dostane. Od úvodu opět parkoviště a odejde na svoje místo. Opatrně. Dávajte pozor. Nesrazíte ten kilo. Děti. A pokud máte žízle a je vám zima, pojďte se občerstvit do stánku, které jsou zde. Vedle cukrání a vedle kadeřnictví mají teplé nápoje, něco dalšího pro pány, takže určitě využijte. A pokud vám z toho nákupu zbude nějaká drobná korunka, hoďte ji do té kasičky, která je v těch stáncích, nebo využijte možnosti mobilní kasiček, které nosí naši spolupracovníci. Za každé drobné peněžní příspěvky vám moc děkujeme předem. Já bych to ještě jednou připomněl, že bez našich sponzorů a dobrovolníků, kteří nám pomáhají, aby Mikuláš mohl přijet a všechny děti obdarovat, potrestat hříšníkům, to zase v pozici Lucifera a čertů. Já bych ještě jednou poděkoval obecnímu úřadu v Rukovce, Karlu Šudákovi, firma a Hinci,